Jste v finále a právě jsou vypuštěni z boxu ve vedení dvojka, následovaná jedničkou, pětkou, čtyřkou, ale je to tam zatím jenom kůlu, jedna, takže Quirrell následovaný Paprikou. Quirrell, Paprika stále ve vedení, Paprika se ztrácí do pozadí, ale stále Quirrell, druhý Paprika a velmi těsně za ním trojka, tedy Hopi River a zbytek dalších.